Pojď. Stoj. Dobrý. Dozadě. Ne, no stoj. No, na druhou. To říkal, že chce prvno ztrátit. Co? To říkal, že chce prvno ztrátit. Počkej, stoj. Vyskočilo ti světlo, víš? Trošku. No. Počkej, co jsi dělal? A to mám zacvakaný, víš? Fuj, proč mi funí takový fuk? Takže je to debil. Zobáč, To ulomený, no. no, tak vlastně pak to budeš pevnost lidé. No, tohle půjde do světa. Alex, dokumentace, vole. Máme video.